Martine, v NHL si odehrál 998 zápasů. Teď už tě to asi netrápí, ale nepřemýšlel jsi někdy nad tím, že ty dva zápasy by to ještě chtělo odehrát? Bylo by to možná hezký, ale ono je to myslím sečtený i z playoff, takže tam se to nepočítá, tam jich je trošku míň, ale já jsem si byl vědomý, kolik těch zápasů je, ale zase na druhou stranu, když jsem se vracel, mi bylo, myslím, tuším 38 nebo 37 a už jsem to měl, jak se říká, plný brejle, a už jsem chtěl jít prostě domů a už jsem se nedokázal představit další sezónu, to cestování, těch 80 zápasů plus playoff, samý hotely a ten koloběh NHL, a už jsem prostě byl takový vyčpilý, dá se říct, a chtěl jsem se vrátit domů, takže jsem to uzavřel, byl jsem s tím v pohodě, je mi jasný, že bylo by krásný mít 1000 zápasů, ale nejsem ani první, ani poslední, kdo to nedotáhl do té tisícovky, takže v pohodě za mě. Nepřemýšlel jsi aspoň nad tím, že bys zůstal v Americe? Nad tím jsem taky nepřemýšlel, protože jsem Čech jak polena, jak se říká. Vždycky jsem byl a samozřejmě beru Ameriku, ten kontinent beru jako druhý můj domov. Strávil jsem tam prakticky nějakých 18 let plus minus a i dneska se tam vracím se tam rád, ale nedokážu představit, že bych tam žil. Samozřejmě člověk nikdy neví, co se může stát, křišťálovou kouli nemáme, ale momentálně jsem prostě Čech, jsem rád tady a tady jsem doma, tady jsem se narodil a takhle to je.